Čus lidi, tady Liša, vítám vás u dnešního videa na kanále Jim Beam. Dneska to bude One Dayko a dneska tady máme Kamila. Čus, hele. Dneska vás vememe hned na začátku na naší procházku, kterou prostě s Amy chodíme. Tady je Amy, moje manželka. Každý ráno, když jsme tady v Čechách, v Americe, je to jedno. Prostě pročištíš si hlavu, budeš přemýšlet o různých věcech, připravit se na ty co, věci, co budou dělat ten celý den. A jdem na to. Jdem se projít. Cítím se tady fakt skvěle. Jsem tady. Navíc možná, ale... takhle probíhá většina mých dní prostě, že jo. Takhle to trávíme ve třech. Já se vždycky... Takže hele, možná vás zajímá, proč jako chodíme každý ráno na procházku. A v tomhle tom dnešním světě, když jsme pořád na mobilu, na počítači a furt jsme jde ve městě, v autech, tak je to prostě skvělý takový uvolnění, je to skvělý jakoby... Skvělá takový relax, když se trošku odpojíš od toho života dnešního a právě obzvlášť my, když jsme furt YouTube, Instagram, furt nějaký sociální sítě, internety, tak je dobrý, když si dáš prostě pauzu, necháš mobil v kapse nebo doma, vůbec tady nešahneš, jenom si povídáš a projdeš se prostě v nějaký přírodě nebo v nějakém parku, aspoň ve městě. Tak my jsme zpátky z procházky a teďka nám Kamil udělá snídaní, ale nevím, co to bude. Ale bude to avokádo toast, jo, prostě mám jenom toast, vajíčko, avokádo, ale já si většinou to dám ještě sýr, mám nějakou šunku, abych si přidal trochu bílkovin k tomu, jo? Ale tohle je prostě fakt naše nejoblíbenější snídaně. Takhle, kamarádi, tohle je výsledek, a až se tam může dát šunku, sýr, jestli chceš víc bílkovin, ale tohle je prostě super, no. Ale teď si připravíme, kamarádi, věci do fitka, jo. A vždycky si s nimi bereme proteiňák. Amy prej chce zkusit půl na půl. Máme tady bílou čokoládu a čokoládu. Tady ty mám chutnají nejvíc, tady ty Just Way. A half and half, takže půlku skupy prej čokolády a půlku skupy bílý čokolády. No, maybe it'll taste like a man's bar or something. Yeah, maybe. Or maybe not. Takže jsem zvědavý, jaký to bude chutnat. Já si dám bílou čokoládu. Tohle je pro mě úplně top příchuť pro ty nějakou Jim Beamu. Tak. Mm. Ale tak možná jako bude zajímat, co si beru do Jimmy, ale vždycky mám svou švihadla, já už si miluji švihadla. Takže občas si dám místo kardia nebo nějaký rozehřátí švihadlo. Samozřejmě proteiňák. A když jsem byl malý, jak jsem si vždycky přál, no menší, že jsem si vždycky přál mít prostě jak ty kulturisti, takový jakože sestavení všech suplementů, ale teď to konečně můžu mít, že jsem s Jim Beamem. Takže já zkouším něco nového, zkouším třeba spirulínu a to vám pak řeknu ve videích mých, jak se mi to líbí, ale prostě klasika taková je omega, mám tady multiák, multivitamin, tady ty máme hrozně rádi ginger a tak, zázvor, takže se jim jít, já tam mám tady ty shoty, občas BCAčka s energií, ale vemu si přetréninkovku sebou, to potřebujeme určitě, tak, dám si i zázvorovou. Každý den se to skoro dáváme, protože nám to jakoby hrozně chutná zázvor. Hele kamarád, já mám hrozně na tohle z dětství nějak, prostě vždycky jsem měl rád ty šumáky, už ty šumí, občas jsem je jet, až nechal jsem si je vyšumět v puse, vždycky, každý ráno ke snídani si mám tady to C-čko a magnézium. A tady v kuchyni máme další takový station, nahoře mám takový Jim Beam station, tady máme další. A mám tady tyčky, ne? A tady ty tyčky hrozně chutnají mamce, třeba si beru do práce, no, prostě jsou super svačina na jakýkoliv čas prostě. Ale jsme si dali s Amy, jsme natočili taky jestli sranda video na YouTube a teď si ještě dáme doma je trénink takový rychlej, aby jsme vůbec něco odcvičili, aby jsme se nepřišli do dělat kraviny. Takže hele, tohle byla prostě první část mýho dne. Vždycky se Amy ráno chodíme na trénink, Amy pak musí do školy, takže začali jsme někam na jídlo. Bohužel nevaříme tady až tolik, jako bychom chtěli, takže začneme určitě vařit víc, protože teď už se nám na co vymlouvat. Já jsem vždycky se vymlouval na to, že jsme v karavanu, ne? Že tam je malá kuchyň. Teď už se nám na co vymlouvat, takže začneme vařit víc, protože třeba každý den, když jdeš venku, to je hrozně moc peněz, takže začneme víc vařit. A
vždycky se souhodu počítač a my v podstatě vůbec nejsme doma. Ráno vypadneme a vrátíme se až večer, takže vždycky jsem byl počítač a i když je ve škole, tak já prostě edituju videa, pracuji na stránce, na mé oblečení, nebo něco prostě vždycky nějakou práci, sebo edituju, nebo fotky připravuju, nebo tak, no. A dneska vlastně byl trénink, byl takový freestyle, že těžký freestyle. Takže jsme jeli prostě v podstatě cokoliv, natočili jsme přitom jedno takový vtipný video s Amy rychle a takhle náš prostě každý den, no, občas něco natáčíme v posilovně, občas celý den natočíme, občas jenom prostě jdem do Mekáče, natočíme jídlo z Mekáče. A to měl úspěch, ale jsem to měl. Dělal celkem velký úspěch. Mě by třeba zajímalo, když seš v těch státech, tak ty lidi to jakoby... Chápu, že hodně zajímá, víš, co se tam děje, prostě lidi, kteří se tam nedostanou. Ale jestli třeba tady tě jako nedocházejí nápady, že co točit nebo tohle. Teď mám zrovna hodně a hodně mě to baví, taky se odvíjí o to, jestli mě to zrovna baví. Když mě to baví, tak mám hodně nápadů, co natočit, takže teď mám hodně a snažím se víc jako dělat něco vtipy do toho vtipný, aby to aspoň někoho zabavilo. Nebo aby to mělo nějakou hodnotu, ať už je to něco, že to je vtipný, nebo že to něco dává nějaké informace, prostě aby to mělo nějakou hodnotu a nejenom prostě můj den, jakoby, kde se nic neděje. No. Takže doufám, že tak funguje. Jestli s Amy budete cestovat nějak i po Evropě teďka, nebo jestli budete jenom tady v Čechách. Že jsi tady 4 měsíce, že? No, 4 měsíce. Takže víš, jestli jako někam vyrazíte, nebo... Ale jedeme určitě na Tomorrowland do Belgie, takže jestli někdo jedete, tak se tam potkáme. A do Chorvatska na Zrčenu. Na Zrčenu. V srpnu. Takže... A to pak uvidíme, jestli objevíme ještě něco jiného v Chorvatsku, co vidět. A jenom dodám k tomu natáčení, že prostě my se snažíme ty videa nějak zpestřit, aby to nebylo prostě jenom teď si jdu dát tricepsový stahování, 3 série po 16, dáme si potom biceps, 2 série po 5 a porostou nám svaly. Hlavně už je to všechno řečený. Tolik videí už jsem udělal, že už prostě tohle to nechci dělat, je to strašně jednoduché, ale mít nějakou kreativitu, udělat něco vtipného, něco, co dá nějakou hodnotu lidem, to je těžké. Takže schválně dejte vidět v komentářích, jestli byste chtěli vidět nějaký videa ode mě tady na Gymbeam kanálu, něco, prostě nějaký téma kolem fitness nebo suplementace nebo cokoliv vůbec ze života. Já budu editovat, já se jdu dopít kafe a vidíme se za chvilku. Tak kamarádi, jsme na Manifesto Marketu, taková, já tomu říkám taková malá Kalifornie tady v Praze, je to na Florenci. Mají tady skvělý jídlo, mají tady polky, prostě to jíme v Americe, mají tady super burgery. Jsou tady fakt zajímavé věci, můžeš najít, takže jdem najít nějaké jídlo a sednem si, no. Tak kamarádi, koně na to, Oh My Goat se to jmenuje. A hele, hodně lidí se mě třeba ptá, co jim, co přesně jim každý den, hele, úplně teď. Nesoutěžím, nějak to neřeším, prostě já myslím, že to máme vlastně stejně oba dva. Prostě to neřešíme, ale jsme rozumní, že? Prostě je lepší. Nějak s mírou, máš nějakou rovnováhu, občas si dáš něco špatného, pak si třeba jíš dobře zdraví jídla prostě a mít rovnováhu v životě, takže je to fakt jedno, co jíš, ale musíš prostě mít rozum a musíš to prostě všechno s mírou dělat. Na mě s Kamilem jsme nedávno řešili, že je důležitý zařadit fitness do života, jo, jo. A ne život do fitness. Přesně. A oba jsme žili chvilku tak, že jsme měli vlastně, že fitness bylo všechno a všechno se motalo okolo toho sociální život, čeho doháje. Jo, jo. A od té doby, co to je naopak, tak třeba já jsem mnohem šťastnější. Jo. A pak třeba, prostě... pak třeba i ty vypadáš líp, když to tolik neřešíš. Přesně. Prostě nestresuješ o tom. Se tím, yes. A pak ti to jde mnohem líp. Ale je to jídlo je lepší. Jo, když pak jdeš stresovat o jídle, všechno zapisovat přesně, tak pak ty máš ty hrozný chutě a furt chceš něco cheatovat a přejídat se. A jak můžeš být naštvaný, když máš povědu tohle? To prostě nejde. Oh my god. Cheers. Cheers, kámo. Kamarádi, dneska ještě další video vlastně, co točíme, tak vybíráme věci tady z americký a britský sladkosti, které dáme do videa, do ochutnávky, jo. Takže zase dneska je takový natáčecí den, lítací den, lítáme po celý Praze, jo. Takže kuměte se na ty dobroty, těšte se na video, tohle There's all this like candy scented stuff, like candles, wax, incense. Tak hele, tohle si podnášíme, tohle je můj den, jo, prostě jdeme si hrozně o sladkostí, děláme kraviny v posilovně, no, nevím, co si o tom budete myslet. Hele, jeli jsme po Salt Lake City s Amy, prostě, měli domů v noci a vidím, že po straně cesty, tam lidi moc nechodí po ulici, tam chodí jenom auta, jezdí jenom automa. A vidím tam prostě nějaký mladý kluky, jak tam jezdí na kole po dvou a vezou si sebou nějaký, myslím, že flašky, ještě jsou nějaký alkohol.
A říkám, hele, tohle to jsou určitě Evropani, prostě work and travel, že tady přijeli na léto a jenom se tady dělají srandu. A jeden blíž a říkám, hele, to je určitě Honza, protože já jsem věděl, že tam byl v Salt Lake City taky, zrovna v tu dobu. A zastavíme tam a samozřejmě Honza a nějaký jeho český kamarádi. To byly Slováci. Jo, Slováci. Ale to byly zvířata. Jedou na kolech po dvou, že byly dva prostě na jednom kole. My jsme totiž ve Walmartu si koupili asi dohromady za $40 kola, prostě na low budget, který jsme 4 měsíce používali, jezdili na ně ve dvou, ve třech a pak jsme je vrátili. Normálně do toho Walmartu, kámo. Jenže oni nám nechtěli za to pochopitelně vrátit prachy. Já jsem se s tím manažerem hádal, oni mi zavolali asi 3 lidi, já jsem se s tím posledním manažerem hádal a nakonec říkám, že se necítím bezpečně na tom kole. A kámo, on úplně zavřel pusu, vrátil mi prachy a odešli jsme, ty vole. Tak jsme tady teďka na Václaváku a zeptáme se Kamila na pár otázek, co mě tak jako napadlo. Kdybys měl vybrat 3 věci, které jsou lepší v Čechách a ve státech, co by to bylo? Jo, tak 3 věci, které jsou lepší v Čechách, je tady levnější ubytování. Number one. Je tady lepší kvalita jídla kvůli Evropské unii. Number two. Třeba vajíčka, kuře, taky věci jsou tady lepší. Vy si to važte. A co je tady další lepšího než v Americe? Víc lidí tady chodí, jezdí no, na koloběžkách v Kalifornii, jezdí, ale víc lidí tady chodí po ulicích. Prostě víš, v Americe máš mnohem víc auta, víc tam jezdí, lidi jezdí samotný v autech, takže to se mi líbí tady v Čechách víc, no a víc jakoby se tady asi dá jako najít lehčejíc kamarády, kteří zůstanou nadéle, než jenom takový prostě kamarádi. No, jasně. A v Americe zase máš větší plat, což je skvělý, že jo, 4x větší průměrný plat, což je mega. Pak jídlo v obchodě, jakoby potraviny, stojí stejně. A jenom restaurace jsou vlastně dražší, no, takže platy máš větší, takže máš vlastně víc peněz na potraviny a na nájem, který je ale dražší, no. Takže nějaký jiný věci, které jsou v Americe dobrý, asi je taková rozmanitost lidí a lidi si víc všímají takových sociálních problémů, jako je rasismus, sexismus, homofobie a takový, víc se o to tam teď jako s tím bojuje a tady v Čechách se to moc tak neřeší, no, že to je, tady rasismus je úplně normálka a nikomu to ani nevadí. A umíš si třeba představit, že bys bude tady bydlo jak dlouho, 7, no víc? 21 let. 21 let. 21 let, znám Prahu více než Honza mimochodem. Jo, skvěle zahabil. Ale ne, jestli si umíš představit, že by se sem vrátil a s Amy byste tady prostě bydlo. Jo, totálně. Tohle se s Amy, že tady jsme na celý léto, byl experiment, já jsem zvědavý, jak si to bude líbit jí. A vůbec mě, já už jsem zapomněl, jak jde tady žít, ale a všímáme si, jak jakoby pomalu začínáme prostě třeba jsem si načapal sám sebe. Že jsme začali pomlouvat někoho, jako, že víš, že prostě jsme se dostali do takového čecháčství. A takže doufám, že tohle se nestane, takže hned jsem se ale utnul a říkáme se jim, že tohle musí přestat. A takže doufám, že se nějak nezačneme jako povahově měnit, víš, že se mi bude víc negativní. Ale to si myslím, že tě semele, protože no. Já si pamatuju, já jsem tam byl, že jo, rok a po roce jsem se vrátil a úplně jsem se smál na každýho, ale když ti to ty lidi prostě nevracejí dlouho, tak tě to semelo. No, a nedá se jako už to jsem zvědavý, co se stane, ale i mi se tady líbí strašně moc, takže možná je šance, že se jenom nastihujem do Čech zase, no. Ale ona ti nerozumí, takže ty si tady tak jako přitáh na 4 měsíce, jako ať to zkusí, budeš ti to vychvalovat a pak chceš jít zpátky sem za náma. Uvidíme, ale jinak v Americe teď jakoby budeme bydlet ve Vegas, no, takže se těšte na videa z Vegas a nějaký posilovny z Vegas a uvidíme, co bude ve Vegas, no. Hele, a poslední, co mě ještě napadlo, máš za sebou kolik? 3 sezóny závodění, jo, myslím. Sezóny. Teďka jsi úplně změnil přístup k tomu, máme teďka podle mě takový hodně podobný přístup k tomu fitness a cvičení a životnímu stylu a tak celkově. Budeš závodit ještě dál někdy, nebo? Jo, závodění teď v plánu není, jestli někdy si zkusím soutěž znova, naturálně to je možný, nebudu to úplně zavrhovat, ale zatím na hodně dlouhou dobu to nedám, protože prostě jsem viděl, jaký to nemělo na mě důsledky, prostě fyzický i mentální. Je to něco hodně stresující pro to tělo, je to fakt masakr. Takže je to odložení na dobu neurčitou a nemůžu to zavrhnout. OK, tohle bylo asi všechno k dnešnímu dni, si myslím. My budeme testnout tyhle ty bajky, tady dáme nějaký závody. A jestli se ti video líbilo, hoď tam. Like. Dej
subscribe a uvidíme se zase u dalšího videa. Čus!